Natočili jsme pro vás nový pořad. Není nic hezčího, než když prostě na stánku vidíte kluka, který načepujete ležák a jemu se úplně rozáří obličej. Jo? Ten pořad je o pivovarech v Karlovarském kraji. K pivovarnicí jsem se dostal tak, že jsem si k nějakým Vánocům přál set na domácí výrobu piva. Představíme vám 11 konkrétních příběhů a nespočet piv. Ta barevnost těch mini pivovarů spočívá v tom, že každý máme to pivo jiný a tak by to mělo být, tak by to mělo zůstat. Zažili jsme toho opravdu hodně. Blahodárné a zdravé. Je to pořad o chuti. Když je přímo z tanku, tak je to to nejlepší, co můžete mít. Je to pořad o hrdosti. Já jsem si v životě nekoupil pivo v pece a v životě je to prostě, to bych radši odešel odsaď, než abyste tady prodal pivo v pece. Jo. Je to pořad o vůli. Jsem poslední opravdu řemeslný pivovar. Děláme, co jde, tak děláme ručně. Je to pořad plný příběhů. Richard Gere, když šel na filmový festival do Karlových Varů, tak z letiště jel rovnou k nám na piva, což je hezké. Je to pořad plný radosti. Když se to vaří s láskou a s chutí, tak prostě to takhle vypadá. Je to pořad o úspěchu. Ty lidi viděli, že to je kalný, tak to vylejvali. Takže furt jsme si říkali, jestli to je správný směr. Je to pořad o budování tradice. Na toto seberete sílu pouze jednou za život. Ale určitě bych do toho šel. Je to pořad o cestě. O cestě za pivem. Pohodlně se usaďte. Nejlíp si k tomu otevřete láhev regionálního piva a vydejte se s náma na cestu za pivem.